Byt nebo dům, pana nebo orel? Už si nemusíte házet korunou, jestli si pořídíte byt nebo dům. Tahle nemovitost vám nabídne to nejlepší z obojího. A je to tak, nejsme nikde na vesnici, ale jsme přímo v Hradci Králové. Moje jméno je Petra Hlavsová a tady s kolegyní Veronikou Hodkovou jsme pro vás připravili tuto novinku v naší nabídce. Pojďte se ohřát. Tato nemovitost o dispozici 4+1 je unikátní nejenom tím, že se jedná o byt v samostatném domě, ale také tím, že máte k dispozici zahradu a parkování v uzavřeném dvoře. To posezení v zimě u krbových kamen, tak nezaplacení. A co teprve v létě? To posezení s přáteli v pergole, grilování a výhled ze zahrady na vodu. Máš pravdu, plně cítím to teplo domova. Kdyby vám tu přece jenom něco chybělo, je k dispozici studie na úpravu dispozic. To by člověk neřekl, kolik na 89 metrech čtverečních je možných vymyslovariant. Tak už to nech na nových majitelích. I tak je dům připravený k nastěhování a je možná ho nechat zařízený. A víš, co je skvělé? Na vlak a autobus to je jen pár kroků. Z nákupu si za chvíli zpátky. A do školy a školky to mají děti taky kousek. Na procházku do Šimkových sadů. No vlastně tak přemýšlím, že tady máš úplně všechno. Tomu říkám nabídka. Tak jestli vás tato nemovitost oslovila, budeme se na vás těšit na osobní prohlídce. Na viděnou.